Zdravím všechny faninky a fanoušky ústeckého hokeje, ale také náhodné diváky. Vítám vás u prvního videorozhovoru a jsem velmi rád, že prvním hostem je Martin Volke. Ahoj. Ahoj. Mohl bys si nám přiblížit, kdy a kde jsi s hokejem začínal? Tak samozřejmě začínal jsem tady v Ústí, už základně ještě za pana Wernera vlastně. Ale předtím samozřejmě hokej táta, který se kolem toho zimáku furt točil a ještě hrál tenkrát za gardu nebo za koho tady pinkal, takže táta mi přeje hokej, no, tady v Ústí. Od začátku si chtěl být brankář. No, chtěl jsem být brankář samozřejmě, až se to teda tátovi nelíbilo. Táta už tenkrát bráchu vyndal z brány, že taky chtěl být furt bráně. Ale do brány mu prostě řekl, že nepůjde, že bude do útoku a tenka možná díky mámě trošku, že mu řekla, ať mě nechá tam, kde jsem a když tam chci být, tam zůstanu. Dokázal bys odhadnout, jestli bys měl kariéru úspěšnější jako brankář, anebo jako útočník? Ježiš, to vůbec nevím a vůbec se tím nezaobírám, prostě já jsem spokojený v bráně a tam se mi prostě jakoby líbilo od začátku asi a asi bych, i když si občas rád zahraju v útoku, že prostě s klukama asi zablbneme, ale těžko říct, já jsem spokojený bráně. Ostatně práce s holí patří mezi tvoje silné stránky. No, silný, ale i slabý samozřejmě, občas se něco nepovede. Ale člověk to nemyslí, že by to chtěl pokazit, ale prostě chce většinou pomoct a někdy by to chtěl malinko omezit, ale jsem si toho samozřejmě vědom, ale člověk to vždycky chce klukům pomoct, nebo aby je vzadu nesešrotovali u mantinelu. Občas to povede, občas míň, jo, takže občas trošku možná ubrat. No. Docela by mě zajímalo, jaký je to pocit, když proti tobě letí puk obrovskou rychlostí. A ty že ho prostě nemůžeš. No, já si myslím, že to pro normální, jak člověk toho malinka, tak prostě mu to ani nepřijde. A spousta lidí říká, no, jak ty to vůbec můžeš vidět nebo tady to, ale já si myslím, kdybych v tom byl od malinka jakoby, jako by my, nebo jak útočníci, tak hráči a brankaři, tak prostě by to nepřišlo ani. Jako některým přijde úplně samozřejmě, prostě to zvednout tady to, prostě člověk tam postaví a stojí tam dál, no, prostě lidi chránili, tak se nemůže dohromady stát. Hokej si věnuješ poměrně dlouhou dobu, došel ten sport k nějakým změnám? Tak ke změnám určitě došel, těžko to já budu jako nějak vyloženě hodnotit, ale samozřejmě rychlejší daleko a ta tvrdost taky postoupila tím, že samozřejmě přišly jiné materiály, dřív jsme začínali v kožených věcech a ty byly těžký všechno, dneska už to je všechno odlehčený, je to toho, samozřejmě ty hráči mají jiný materiály k dispozici od výzbroje až po hokejky, po tady ty různé věci, takže samozřejmě je to šlo dopředu, jako dopředu úplně všechno, takže samozřejmě to letí strašnýma krokama dopředu. No. Během své kariéry si vystřídal několik klubů, na jaké angažmá vzpomínáš nejraději? Tak strašný pan to zase nebylo, doufám, ale pár místů už jsem byl, ale škol jsem byl tady poblíž Ústí, takže jsem stejně byl furt doma. A kde vzpomínám, tak samozřejmě hezký byl postup, zatím říct jsem do té první ligy. To bylo taky takový dost nečekaný, někdo v toho před sezónu nevěřil, že by se vůbec ani o tom nepřemýšlel. Pak samozřejmě do té nově to play-off se nám povedlo společně s klukama a pak samozřejmě bylo ní v Ústí, no, to bylo úplně parádní. Jak vypadá váš zápasový den? Zápasový den, no, ráno normální vstávání, takže později, kolem 7:30, 8:00, když se zraně jde někam daleko, jako je Šumperk nebo Havířov, takže pak snídaně, a, nebo pak snídaně před srazem, když je v kabině samozřejmě. Pak se jde na let na rozbruslení, no, pak jdeme většinou s klukama na oběd, někam si sednou, posedět, dát si oběd společně, nebo aspoň větší půlka. No a pak se dá do autobusu, jde se pryč, a když ne, tak se hraje doma a jde se domů, a tradu domů, kluci jdou nabitý, nebo kde spějí. Chvilku se natáhnou kostřičko, říkám, a pak se jde na zápas. Ne? Projíždíte si před zápasem soupisku soupeře a v hlavě si srovnáváte, který hráč jak hraje? Tak není to, že bych si ji projížděl, že bych si to vytahoval nějaký momenty, to ne, ale člověk si popřemýšlí, kdo tam v tom mužstvu je, jaký tam fungují dvojice, jestli víc střílej přesilovky nebo to hrajou víc do prázdný. Takový ty základní věci, které si asi projíždí, nebo si to připomne asi úplně každý, ale že by se člověk v tom nějak vložně pachtil jako nějak dlouhodobě, tak to určitě ne. A příprava na samostatné nájezdy? Příprava na nájezdy, no. Já to nemám moc rád, to je taková loterie, člověk může ten zápas chytat dobře a pak vás tam tříka vykoupou a udělají vás pitomce. Takže jakoby já to moc nemusím, no. Samozřejmě při tréninku to je dobrý, ale při zápase, když potřebujete body a každý bod je zlatý a tyhle ty nájezdy jsou tak strašná ošemetná loterie, že prostě nemusím moc, no. Ty jsi vlastně truhlář, jak zvládáš truhláření a hokej? Tak jsem samozřejmě, i k tomu mě vlastně přijde taťka, takže jakoby člověk to musí zvládat, no, tak se to musí tak nějak rozplánovat, ale samozřejmě na prvním místě je vždycky hokej a tam to je jenom až jednou
jednou třeba skončím, tak bych se tomu třeba věnoval dál, ale je to jenom takový, že si člověk od toho odpočíná trošku psychicky, od toho hokeje, od toho sportu. A když se třeba nedaří, když se daří, tak je to jednodušší od toho, ale když se nedaří, tak člověk si malinko vypne, někdo si jde zaběhat, někdo se jde toho a já si dodívím, dám se chvíli odpočinu, něco malinkýho udělám třeba a člověk si trošku změní myšlenky. Takže po skončení hokejové kariéry vyměníš zimní stadion za dílnu? Tak já bych asi to tak viděl, jako by hlavně samozřejmě asi to řemeslo, který mě i baví hlavně, by to asi nedělal určitě. Ale já si bych u toho hokeje chtěl trošku zůstat, aspoň jakoby třeba pomáhat tomu Radkovi Ptáčkovi, nebo tady s klukama s těma dětma naučit ty základy, pokusit se naučit teda samozřejmě. A dát jim to ty základy a potom Radek Ptáček už si je bude dotvářet sám, ale aby toho neměl tolik a pomoct tady těm klukům trošku tomu Ústí vrátit to, že jsem tady vyrůstal já a že z té umětě srali.